Já si Václava Havla velmi vážím. Myslím si, že to byla významná osobnost českých dějin. A pokud cizinci jako první při příletu do České republiky uvidí právě jeho jméno, tak je to jenom dobře. A já s přejmenováním pražského letiště nesouhlasím, protože Václav Havel pro mě nebyl až tak významnou osobností, aby se po něm toto letiště mělo jmenovat. Pro mě přejmenování pražského letiště není vůbec nějak jako zásadní otázka, vůbec to pro mě není třeba zajímavé téma, takže nevím, jestli na to mám vůbec nějaký názor, je mi to asi fakt jedno. Myslím, že letiště VH je sice dobrá myšlenka, ale otázkou je, jestli to nebylo trošku zkratkovitý a populistický, protože koneckonců Masaryk se o stát zasloužil asi víc. A navíc letiště TGM zní mnohem víc cool než letiště VH. Když řeknu nějakému cizinci, že jsem z České republiky, tak jediné, co si o tom dokážou vybavit, je sametová revoluce a Václav Havel, takže si myslím, že je přejmenování dobrý nápad a taky si myslím, že je dobrý nápad udělat takovou nepatetickou mohylu tak velkému člověku.